Takže zdraví lidi, vítejte u dalšího videjka a máme tady zas a opět Alien Isolation. A budeme pokračovat v naší minulé hře, kde vetřelec zabil Axla, pokud se nepletu. A jo, jdeme pokračovat. Přiznám se, že už si úplně tak nepamatuju, co jsme tam dělali. A wow. Vždycky mě překvapí ta grafika tady, ta je naprosto úžasná, i když to je stará hra. No, nicméně, tady máme revolver. Tak, tady vstupní karta. Tak. Tady něco je. Jo. Hej, ty zvuky tady. To je hrozné. Tak. A co tady máme najít nebo dělat? Jo, máme tady někde najít datový článek do té ladičky. Jo, jo, už vím, už vím. Tak, mohl by tady být nějaký lootex, tady máme blueprint na kouřovou bombu, se určitě hodí, jo, můžeme něco vycraftit, kouřovou bombu můžeme, aha, jo, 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 paráda, a tady můžu vzít tady ten senzor, super. Tady máme nějaký lootex, tady je pouze odpad, to nám ale nevadí. A co to? Směs B, paráda. Tady někde něco, můžeme něco dělat? Tam ještě nepůjdu. Bych to tady rád všechno prolezl. Oh. Jo, neplatné zařízení, aha. Nevím, jestli ho zabil nějaký člověk, zastřelil, anebo alien. Hol slupnul. A jo, my nemůžeme furt nic moc dělat. Super. Ale já asi si vezmu ten revolver. Mám ho? Asi jo, nevím. No, každopádně, tady nic nemůžeme dělat, že? A? Zábleskový granát, další blueprint. A kde ho máme? A zase to nemůžeme kraftit, super. Dobré, no. Tady se zatím nedostaneme. Takže... jo. Jdeme tady. Tak, oh. The flight recorder. What? No. No jo. Tady toto se mi nelíbí úplně. A datový článek, dobré. Takže máme zpřístupněnou ladičku. A asi můžeme jít pryč. Hackní výtah vedoucí do CXN Communication. OK. Aha. Dobré. Jo, jo, tady.
a najít tady to. Jo, super. Paráda. Je to zajímavé tady to hackování. Dobré, a kam dál? Můžem to hacknout i tady? Jo. Jo, tady je. Aha, jo, super, paráda. Je to zajímavé, ale baví mě tady to takové to hackování. A tady máme odpad. Super, to veme, tady se můžeme schovat. Nějaké pojíva, odpady, ID karta, záznamník, ještě něco? Asi nic, tak si to přehrajeme. Tak to nevím, kámo. No, každopádně já jsem se díval na nějaké let's play a měl bych si číst tady ty záznamníky a ty věci v těch terminálech, aby jsme věděli vlastně, co se kde děje. A tak no. Zábleskový granát si můžeme udělat. Tak si ho uděláme, jo. Super. Můžu ještě raz? Nemůžu. Dobré. Ale můžu sebrat tady to. Tak. A já bych šel dál. Tady už nic není, že? A? Směs B. To jsem přehlédl. Už to vypadá, že to máme všechno. Tak, já půjdu. Tady si to znova uložíme. Ano. Tak. Jo, a my se máme dostat tady. Ale tady je to zavřené. Tady se dostat nemůžu. Aha. Jo, vypadá to, že tady. Tady jsou nějaké průduchy, které nevím kam vedou. Jo, tady můžeme použít ladičku. Tak. Hned tak ze startu, jo? Wow. Tak, super. Jak dáte ty první dva kódy, tak ten poslední, ten už je relativně jednoduchý. Tak, tady máme nějaký terminálek, tak si ho pěkně přečtem. Takže tady v tom terminálu nic moc zajímavého nebylo, akorát, že tady na stanici Sevastopol už je asi jenom desetina lidí a zbytek je řízený androidy. Takže tady androidi zůstali a řídí tady svoji práci. Aha, tady to můžeme vypnout už. Bych to tady ještě zatím prolutoval všechno pěkně. Aby náhodou. Ale je to otravné ten zvuk, jako musím říct, že ten alarm je velmi otravný. Tady se můžeme pak dostat, no. To asi vypnu. Oh.
Wow. Ty vole, tak to nevím, kámoj. Vypadá pěkně jako. Hej, nevím, jestli se mi chce jít zrovna tadyma. Ale asi budu muset, no. Tak. Odemkneme si to tady pěkně. Kam teď? Počkej, počkej, co to bylo? Tady se ale nedostanu, tak kam? Jo, já mám jít asi zase tam zpátky, kde nás naháněli ti přeživší. Kamo, to bylo... Bylo nepříjemné. Tady se nedostanu, že? Ne. Jo, tady zase ladit. A tady. Super. Paráda. Jednoduché. Easy peasy. Co to je toto? Ten je obrovský, ale. No, dobré, tak já si půjdu pryč. To je napínavé. Wow, to máš za to. Tak. Vypadá to tady dobře. I když ta hudba je docela nepříjemná. Hej, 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 počkej, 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 jo. Trošku jsem se u tom druhém kódu zaseknul. Tak. Jo. Kámo, tak to bylo něco jako tady to. Tady jsem se bál, že mě hned dostane, ty vole. Tady furt někde jakoby utíkají lidi. Ale nevím jako proč. Hello. My name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help. Please take a seat. Someone will be with you shortly. No wonder Seekson is losing the tech race. Takže to jsou ti androidi. A jo, tady můžeme udělat přemostění nějakého systému.
Aha. Je. Dobré, dobré. Jo, aha. Recepce. A... Počkej, signál kamer vypnem. Přístup ke dveří zapnem. Tak a tady. Jo. Aha, tady vidím, kde to všechno je. Čištění vzduchu je tady, jak to bliká. Přístup ke dveřím je tamhle, jak to bliká. Signál kamer je tam, kde to bliká. Dobré. To by bylo asi všechno. Jo, tady toto jsem udělal já. Nejspíš, hádám. Tak, a my máme jít kam? Dostaneme se do komunikační centrály. Dobře, no. Tady to asi nikde nevede, že? Jo. Super. Tak. To je nějaký Android. I need to get into comms control. It's urgent. That is a restricted area. It's an emergency. Don't you realize what's going on? Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete. Forget it. I'll find my own way in. Čus. I wouldn't advise it. Kámo, to bylo takové výhružné. Potřebuji přístupovou kartu, ale kde ji jako najdu? Proč nemůžu hacknout? Bych to hacknul. Normálně bych udělal hacky. Tak, vypadá to, že tady ale může mít. Tady jsou nějaké zajímavé věcičky. To je detektor pohybu. Jo. Ne, díky, kamo. Takže když se hýbe, tak vydává signál, a když se nehýbe, tak nic. Super. Co je tady? Jo, přemostění, aha. Jo, tady je etanol. Tamhle je senzor. Můžeme něco vycraftit? Nemůžeme. Dobré, ok. Tak, tady je terminál. Se kuknem, co to je, zámek na dveřích. Aha. Tady máme nějakou soukromou zprávu. A jo, tady je přístup ke dveřím. Jo, super. Tak. Je tady slyším ukládačku. Jo, tamhle je, už ji vidím. Tak jo lidi, nahrávám nějakých 20 minutek. Viděli jsme prvního vetřelce, první jeho útok, první jeho oběti. Já jsem to naštěstí nebyl. A jo, děkuju, že jste se dívali a pokud se videjko líbilo, určitě zanechte like, dejte odběr a čau čau u dalšího videjka.